Lidi, dnešní videu, tak budem utíkat spíš budem utíkat a jsou tady levely a to je stavitelé. Takže já už utíkám, mě nevidíte, ale musíme skončit. To je dobrý, Máme vůdy, teď jsme už předběhli. Tak jo. Doprava mám udělat to sklepnou to. No, tak to máme. Jo, ten je ničí, tady je. Jo, tak i big jump. Jo, je. Oh no. Tak pozvání úplně nenávidím. No tak tohle. Dobrý. Ale tady jsou. My jsme nejenom, ale na něj. Utíkám. To je zábavný. Tak. Jo. Skleplis. Zábavný. To můžete taky pustit. Na mým videu, nebo originálně. Začne psat, když to hývá na video. A tak je to mega náročné. Já se u toho za chvilku začnu fotit. Ale už jsme u cíle. A nějaká spítka. Jo, tak teď sprintujeme. A jsme u cíle. Kája. Nebo jo, v finále. Bum. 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 A už to začíná kostičky. Jedeme na to. Lidi, mezi tím můžete dát like a odběr, protože jsem 2 týdny nezašel a odběrte, hele, mi nepřispívají. Já aspoň a blížím se 2000 lajků, takže dejte like a odběr. Co to je za kacenu? Ježiš! Tak co to bylo? Tak to bylo dobrý. A je tady teda není to mazel, to je teda zlatokops. Tak jdeme. Jo, tak ze začátku big jump. Manču. Ježiš. To je náročný. Oka, to už je hardcore. Tak. Tak to jsme museli jumpnout. Jo, takhle mám jumpnout. Wow. A už jsme u zlatokopa. Finál. Bang, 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 bang. Tady leží než ten svět. Ničím. Bang, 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 bang. To je ještě končí. No, co je to skončí? Jo, teď je konec. Tak, teď je konec. Tak to. Jo, bude obáz. Tak to jsou hodně dobrý kace. Tak ten má vypadá mega skvělý. Já ještě ten zvuk. Každý máme. One. Ježiš! Tak to jsem jumpnul nádherně. Klepnem.
Já doufám, že ty levely jakože nebudou dlouhý. Vybíjí se baterie. No, takže já mám jenom 5%. A nevím, jestli to vystihneme. Doufám, že jo. Ale tohle je fakt zábava. Wow! Kolik je tam volíků? Napište mi, kterou postavu máte z Toy Story nejradši. Mě to zajímá. Já mám tam nejradši Jessie. A teď za... nevidím, kde je Losto. Dávej medvídek mazel. Dolů. Jo, už vidím Losto. Tak jo, jdeme ho zabít. No, ani zase neuděláme. OK, finále. Bang, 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 bang. No, jakože zábava takhle mučit. Já se nervózní. Jestli tam bude Gabi, tak asi končím. Gabi je strašně silná. Nebo bude pak na konci hodná, ne? Tam bude 100. OK. Ne. Jo, battle. Wow. Tak kdo tam bude, Gabi? Ne. Lily. No vidíš, tabletka. Wow, tak to už je hotko. Neběžíme rychle. Já jsem zaspal. Ježiš. Ale to nebudem. Lenčku. Já se bojím, že... Wow, misterioso. To není misterioso, ale to je... Tak tohle už bylo hádko. Tak. OK. Wow. Já nevidím. Je upocenej. No, ještě to nevíme. Na sebe nekoukal, ale jsem možná došla na sebe. OK. Wow. To už je komplikovaný. Mám batek. Vystačí. OK, lidi. To taky. Tím posilujete, jakoby. OK, se neběžíte. Děláte to jenom jako, ale je to fakt zábava. Víc verzí. A už vidím žabletku. Jsme jako pošli tady ten Lego. Nevím, jestli. Ale vím, že Roblox. OK, ne. Osky. To je brutálně rychlý. Já to ničím. Bang. Nás to nesejme. Lidi, já se bojím, že nás to sejme. Doufám, že z tohle video vůbec nahraje. No, tyhle kalbě a protože já už jako dělám videa a vám tam hodně lajku, jako kdysi. Je tam taky nemělo moc lajku, ale no jsem spocený, já už jsem spocený, já to cítím teď. Please, jo, perfekt, finále. Go. Mím z baterie! OK. Tohle bylo dnešní video, všechno dejte like a odběr a nashledanou.